No zdár, ne? Dneska bych to viděl. Na nohy před lokti. Docela čest, takže uvidíme, co se s tím dá dělat. Mám tu solidní bordel, necítím se vůbec fresh, ale jo, to fitné. Už nějakou chvilku testuju tady tu šmakuládu novou. Už tam mám tak jednu skupu, možná ani to ne. A jakoby nic moc, no. Tak co se dá dělat, no, dneska to dojedem. Uvidíme. Rovnou si připravíme i nějaký proteinos, protože můj oblíbený samozřejmě chocolate milkshake. Jim Beam shaker nesmí chybět. Tak je to fit. Nějaký ty vitaminkos. Nějaký ten kreatinkos. Nevím jak vy, ale já mám nový pocit, že si do gymu beru strašně moc věcí. Nevím proč, protože jako regulérně toto jsou všechno věci, co využiju. Úplně všechny v gymu využiju. Už toto, anebo prostě úplně cokoliv, co mám tady v této tašce, tak využiju. Já mám nový pocit, že jako budu potřebovat větší, protože si budu ještě kupovat pás a všechno tohle. Řekl bych, že drip docela láčes a jdeme za Dandym teďka a uvidíme co jak. No, valíme za Dandym. Teď balíme ještě rovnou pro balíček. A pak rovnou do gymu. Takže, let's go. Dandy, Blesk McQueen. Halušky. Jestli si přemýšlíte, jestli si koupit Tora nebo Kubu Angela, tak záleží. Protože Angel mi přijde, že hituje víc, je silnější a celkově asi i efektivnější, ale je prostě hnusný. A Thor je prostě mňamka, chutná dobře, akorát prostě nehituje tak moc, no, jak ten Kuba. Takže těžko říct, ale Thor forever. Like the cool blue light. Like the cool blue light. Like the cool blue light. Like the cool blue light.
bude konec vlogísku dnešního, tak doufám, že jste si to užili. Byl takový láčes job, jakože nic extra. Pohoda den a tím, šlo to docela. Tak jo, užívejte a příště čus.